Dámy a pánové, naším dalším hostem je František Koukolík. Pan doktor František Koukolík je známý neuropatolog, ale taky spisovatel a popularizátor svého vlastního oboru, dalo by se říct. Ale myslím si, že hodně lidí vás zná taky v rámci vaší knížky o psychopatech v politice a podobně. Myslím si, že to často dezinterpretuje velká část lidí a říkají, nebo odnesli si z toho poznání, že v politice jsou psychopati. Zatímco vy zmiňujete výskyt těch psychopatů v manažerských pozicích a v politice, že je vyšší než kde jinde, tak řada lidí, jak jsem si všiml, si to vysvětluje, že v politice jsou všichni psychopati. Nebo zobecňuje to na takovou tezi. Aspoň když jsem se na to tak díval, oni to nadšeně dezinterpretují některý. Všichni ne. Všichni ne. Ale jako samozřejmě ta studie je zajímavá. Ale tady se všechno dezinterpretuje hodně, tak nebo ne, tady všude. Problém je s tím, že politici se nechtějí dát vyšetřit. To ale není problém, protože to by byli sami proti sobě. Plně souhlasím. Musíte chápat, že se nemůžou nechat vyšetřit, protože to odhalení by mohlo být jaksi zlověstný. Před každým soudem má člověk právo odmítnout výpověď. A pak je druhá věc, i v těch manažerských pozicích, ono na druhou stranu, ona je to psychopatie, teda musíme si říct jaksi podle vlastně lékařské definice, že jo? Protože oni lidi mají tendenci si to jaksi definovat sami. Ale na druhou stranu, ono to není trošku překvapení, že tam jsou zrovna takový lidi, ne? Správný, plně vyvinutý psychopat sedí v base. Ano. Úspěšný psychopat sedí v šéf, co by šéf nějaké finanční instituce. Akciovky. Je ve správní radě. Barclays, že jo? A skvostně putujou. No tak ona finanční krize byla z velké části způsobená jaksi takovou burzou psychopatů, tedy, kdybychom to tak zjednodušili, který se pustili do kšeftování s věcma s tím, že oni říkali, jak jsou kvalitní a výhodní, a pak se ukázalo, že si to jenom vymýšleli. Vyrobili bublinu. Bublinu. Hmm. Ale lidi se jaksi nadšeně účastnili v nevědomosti, protože jak to mají prohlídnout, že jo? Záleží na míře chamtivosti. Pokud člověk nahlédne na vlastní míru chamtivosti, asi nevletí do bubliny. To je pravda. S tím se moc nepracuje, že lidi si mají definovat sami tu míru chamtivosti i toho takzvaného štěstí. Ostatně to mu vy rozumíte dobře, ne? Pomimo štěstí, nebo vy byste ho byl schopný definovat jaksi jinak, než obecně, jak lidi říkají, já nemám štěstí. Štěstí je neobyčejně složitá věc. Zaprvé je to nepřítomnost neštěstí. A za druhý má dvě tváře. Jedna je ta naše běžná, zlastná, hedonický štěstí. A pak je ta náročná, ta rozumová, eudaimonický štěstí. Na to přišel Aristoteles před 2500 lety, takže klopítáme. No ale lidi vždycky mají, nebo ne vždycky, často argumentují tím, že to dělali všechno dobře, jenom neměli štěstí. Máme se moc rádi, víc než je nutný. Samostáří taky prochází určitým vývojem, že jo? Jaksi, jako období života. Dnešní stáří nebo dnešní život starých lidí, dejme tomu, je jiný než před 50 lety. Každopádně máte stáří běžný, stáří patologický, to je dost často jsou lidi nemocní. No a pak jsou někteří lidi výjimeční, kteří stárnou úspěšně. Úspěšně. Úspěšně stárnout znamená? Být hlavně mentálně výkonný. Někteří lidi přednášeli skvěle v 90, ve 100 letech. Skvěle.
Majer, biolog. Asi mít nějakou finanční rezervu a být spokojený se životem, který mají za sebou. Spokojenost se životem, no, nemáte pocit, že někdy v té naší společnosti je víc té nespokojenosti, než jí tam náleží? Obecně myslím. Takový to reptání. Každá mocenská elita by byla ráda, kdyby její národy jí odpovídali, jí jsme spokojeni. No to nemyslím, no, no. To nejde. To nejde, takže lidi reptají, pokud nejsou Američani. Jo, máte pocit, no Američani tak reptají poměrně výrazně. Jenom v novinách. Jo, no. To je pravda, že jak si obecně ta společnost tolik nereptá. Ale oni mají jiný vztah asi k té zemi a k tomu systému, ne? No, nepochybně. Už proto, kolik se tam odstěhovalo z Evropy psychopatů. Myslím vás, u vás, jak si člověk by mohl nabít dojmu, že většina lidí jsou psychopati, že je svým způsobem problém najít nepsychopata. Není. Ne? Psychopatů je 1%, tři muži na jednu ženu. Tři muži na jednu ženu jako v globálním měřítku. V tom procentu, čili máme-li... V procentu psychopatů? Ano, mužské pohlaví převažuje. No, manažerské populace asi 3,5%, o politické se nevyjadřujeme, protože nechtějí. Čili jsou... Oni jsou neměřený. Ano, prosím. Co je závažný? Spousta lidí má neúplné psychopatické rysy. Neúplné. Neúplné. Protože škála diagnostická, člověk může mít plně vyvinuté a neúplně. No a rys lidí, kteří mají neúplně naplněnou škálu, je moc. Hlavně mezi vysokoškoláky. A co si myslíte o systému našeho vzdělávání? Zejména teda základní a střední. No, můžu začít s tím vysokoškolským? Jak chcete. Dobře. Podívejte se. Jsme šťastní, protože u nás, já nevím, 350 tisíc vysokoškoláků. To je úžasné. To je hodně. Problém je, že pro úspěšné absolvování vysoké školy je zapotřebí IQ 120. A když si vezmeme distribuci IQ v naší populaci a věkovou skupinu, tak je na těch vysokých školách za předpokladu, že je IQ 120 vstupenkou jenom nutnou, ale nikoli postačující, asi o 2/3 vysokoškoláků víc. To znamená, nemají tohle kritérium? Mm-hmm. Je to odkládaná nezaměstnanost a pak máte, já nevím... pak máte, já nevím, strašnou spoustu kulturních antropologů, ale nemáte pokrývače. No dobře, ale mě by zajímaly ty střední školy přece a to základní, teď jako to školství. Střední školy plus základní školy. Učí děti z tradice strašnou spoustu věcí, kterou v životě vůbec nebudou potřebovat. Ale je tam ta tradice, že? Je, od Marie Terezie. Ale. Čili tady je zapotřebí, podle mě, což je velmi náročné pro kantory, naučit děti kriticky myslet. No. Naučit je rodičovství, naučit je empatii. Od předškolního věku. A to dá strašnou práci. No, kritické myšlení je vůbec problém, jak si té společnosti, protože když to nemáte ve škole, tak kde to pak, jak si máte pojmout? Kde se to máte naučit? Jsou na to knížky a existují dobří kantoři. Co by byste řekl, pane doktore, jako takovej váš recept z poznatků, který máte a zkušeností? Co by měli lidi dělat opravdu, aby se cítili ve stáří dobře? Myslím zejména psychicky, protože fyziognomicky to asi nejsou schopni jak ovlivnit, jo? Je to strašný, pane Krause, namahat se. Namahat se? Furt. Fyzicky i duševně? Ano, duševně ještě víc. Proto se oddělám, ale. Ale budete šťastný stařec. No tak, jako já tomu rozumím, ale druhá pravda je, že ta společnost by to měla jaksi
ponoukat k tomu ty starší spoluobčany, že jo? No, společnost ponouká lidi k tomu, aby nepili. Ano, to je pravda. Aby nekouřili. Ano. Aby nejezdili moc rychle. Ano. Aby moc nejedli. No, tak... Takže ponoukat můžem. Výsledek... Je konstantní. Je konstantní. A už dlouho, že? Ano, prosím. Jakmile jsou k dispozici levné potraviny v dostatečném množství, národ krásně se zvětší. No tak ale tomu asi nelze zabránit, ta vůle, ten put a ta touha je tak silná. Ano, prosím, potřebujeme blaho a jsme smutný. Potřebujeme blaho a jsme smutný, ano, to bych řekl, že je takový. No a sledujete trošku takový to dění na webu a na internetu, ten projev té společnosti, kde jsou, kde všichni teď už všechno jaksi zveřejňují, sledují svoji sledovanost? Neprosím. Ne? Ne. Já mám radši informace. No chápu, ale tohle je zvláštní fenomén, i když je pravda, on není přímo z vašeho oboru, i když patologie taky je tam. Fakta jsou něco odlišná od faktoidů. A když někdo hovoří o sobě, Facebook nemám, že, tak jsou to většinou faktoidy. Faktoidy. Hmm. No a tam je ještě ten nový fenomén, že Facebook sám zařizuje, abyste byl obklopený lidma se stejným názorem, takže vy se v něm utvrzujete krásně a přesvědčujete se, že vás je hodně. Ano. Že máte ten správný. Ano. Je to v podstatě mechanismus, který máme určitě z paleolitu. Je to z paleolitu? Určitě, možná starší. Opice to mají taky. Jo. Jo, sednou si, no, do kruhu a notujou si. Jo, no tak to je Facebook. František Koukolík.